Kurát, mimo stromu. Mokrý je, že bych ho obejmula. Tím bágle na píču, no. Taky kousek? Dobrý. Děkujeme, Lucinko. Co, líbil se ti klacek? Ančko, nehoď to na Lucinku, jo? Ančka si ublíží. Hele, Lucinko. Bum. Jak pod bába pod klackem. Lucie, a.k.a. bába v koření. Bába pod koření. Je. Handula, dej tam tu nohu. Mně se tady zasekla. Asi si tady zarazím. Klacek do prdele. Do pičky. Jo, to je dobrý, no. Já ještě nejsem ani na začátku tracku, kdyby až to zajímalo. Jsme ani na začátku. Teď jsme šli 2,5 hodiny. Na prostým helem a ještě jsme furt ani nezačali. Banány. Jo, to mě natáčí. Tak jo. Hele, sponsor. Buznička. Buznička. Ale jaký pěkný. Chceš tam kopnout? To je hluboký. Hluboký. Normálně to tam dropni. Chci ten prosek. Já půjdu tam to zhora asi. Jump, jump. Nice. Debata. Ale to už ne na hraně, ale za hranou. Oh! Slippery when wet. Tak já to půjdu asi po čtyřech, ne? Já udělej tři rychlý kroky a slidni to za ním. Já mám silky. Tak mě podáš. Chceš ruku? Super, jak dobro, jo. Na kraba. Tak to, taky to já budu jako slidovat. Je to fakt super, jako fakt. Jo. Já se, ale... Bacha, jo. Aj. Ty vole. Taky klouže, co? Ty vole. Not bad. Dobrý? Jsi šeprá, Andru. Já jsem myslel, že ho se chytneš. Tohle je hnuší úsek celého tracku a my ho jdeme potom. To je pěkně v noci, viď? Pomalu jo, pomalu Andul. Krásné ráno. Juhu! Už to bolí. Ty pičo, jestli se moc nevejdu. Tohle je parádní, tohle je fajn. Jdete do toho.
proper climbing docela, ne? Možná. Nevím proč, ale ruce mi smrdí po stankách. Možná do lagunky hopnu ještě. Ještě dřív. Pojď mi hop. Ty víš, proč se smrdí ruce. Teď to neřeš. Je to. Tady vede, no. Tady vede Libová cesta. Cesta do prdele. Woohoo!